povedať, o koľko menej ľudí ako teraz. A je to veľká škoda, lebo tam boli veľmi zaujímavé prednášky, ktoré mali zhruba asi hodinu. Tu v konferencii som mám náhľad, takže niekto moc záujem prednášku Ondreja Herca, alebo Jan Morákovej, pána Novotného, či pána Čigula, tak môžem dať k dispozícii a môžete to začať predstaviť pustiť. Čo sa týka budúcnosti, ktorá nenastane, tak ešte musím ospravedlniť dvoch učiteľov, ktorí dnes neboli vyvedené, ale architekt pán Zdeněk Králik z časových dôvodov a nemôže prísť. A druhý je Petr Kerekeš, slovenský dokumentarista, čo je myslím veľká škoda, on momentálne natáča pre Českú televíziu dokumentárny cyklus Čo by bolo keby. Takže myslím, že by veľmi dobre zapadal do dnešného večera. Bohužiaľ tiež natáča práve ten dokumentár, ktorý neprišli. Ale prišli, tí, čo prišli, dúfam, že sa vám budú páčiť, a ďalší, ktorý bude prezentovať, je Jacek Dvorský z Amanita Design. Asi poznáte jeho hru Machinárium, alebo teda alternatívnu počítačovú hru Machinárium. Ja už poznám Amanita Design trochu dlhšie a zaznamenal som sa s tým vďaka hre Samrot. Takže vlastne to je taký vývoj a teraz pracuje na koľkým, ale pracovala to určite povie nám. Děkuji. Jo, tak já jsem se snažil tady výběr trošku přizpůsobit tady tomu tématu, který stavit, že mě hodně baví. To je nějaká prastavá kartička, nějaká vize utopická, nějaká vertikální fantazijní město, kde tady podivní dopravní prostředky. A tohle téma mě vlastně bavilo. Tuhle kresbičku jsem udělal na stáži v Holandsku, kde bylo všechno strašně hranatý a placatý, tak jsem začal kreslit takový robotní města, vertikální a obdaný robotama, který jsou taky pořádaný nějaký hlavněný. K tomu jsem se později právě vrátil do Machinárium. Kromě toho mě baví počítačové hry, děláme už 15 let, tohle je obrázek na hry Samost, kterou jsem dělal v 2003 jako diplomku na motoru a tehdy jsem taky založil studio Amanita Design. Tady je právě raketa z plechovky, což mě jako taky baví ten odpad a šel. A teď jsem třeba do té hry raketky na jednu, kterou jsem dělal pro firmu Nike. Vyhodil jsem svůj pionýrský issue, jsem za to učil. A příčka webová. No a ten šrot je fakt jako strašně vlastně inspirativní, že to není potřeba nic vymýšlet, stačí vyfotit a třeba tahle vezva ryba, větřištěná, to jsem jako nevyrobil, to jsem jenom vyfotil. Nakonec se dostala do hry sama rozhodla, někde na pozadí tam je. Tak to mě baví, jako pro měsíc zvlášť, že to hodně nezaví. Ten šroťák, to je tahle hostivaři, který jsem navštívil vlastně před 2 rokama s Honzou Svěrákem. Jsme začali připravovat film Proti se vrací, který je teďka v kinech, najdete na něj. A tam bylo spousta takových skvělých motorů, že jsme tam třeba jezali rybu, který jsem si odnesl se svoním pana Skládkovníkom. A právě pro ten film jsem dělal návrh takových autíček a autek. Ty autíčka jsou hodně takový odpadní, že chtěl jsem to hodně jednoduchý. Třeba tady to auto je udělané ze 2 rezervých tubek od Okafu, tam je nějaká krabice, tam je hlavní záporák, nůžka, myslím bouráku, z 2 rezervých trubek a koleček z kočárku. To byla velká legrace vymýšlet, co by si tam ty lesní podpůrky mohly vyrobit za auta z nějakých lidských vlastně odpadů. Tohle je vlastně poslední věc, co jsem dělal, ilustraci ke knížce Koupí se vrací, chrání a kupectví. To už je trochu off-topic, protože sci-fi není, ale je to fantazní normální. To je ukážu. Tohle je obrázek z připravovaného filmu, který jsme dělali s Václavem Lidem, mladou pro amerického režiséra Darrena Aronofského, který se proslavil filmem Bílý requiem zase spontánna restaurace. A to mělo být takový temný, animovaný sci-fi snímek celovečerní, pro který musíme měli dát návrhy postav a pozadí všech. A bohužel bylo to tak
to třeba jsme vymysleli nějakou metodu, aby se dalo zvládnout prostě třeba během jednoho roku namalovat všech třeba 500 pozemí, které byly potřeba. Tak docela zajímavý projekt a skutečně ale třeba podaří to realizovat. To je naše poslední a největší projekt hra Mechanarium, která jsem stejně myslím docela dobře, to bylo na obcí takových rezervních řídících v městě obydleným výhradně robotama, který je tam území, jmenuje se Mechanarium, stejně jako ta hra. A je to aplikace, adventura. Na téhle hře už nás spolupracovalo 7 lidí. Pozadí dělal Ára na animace Václav Kulín a Jan Pachý, programoval to David Oliver a Hubu dělal projekt Stomání pořád a zvuky do vejtování pořád. To je takový hodně retrokulturní prostě svět, který je takový steampunkový trochu. To nejrůznějších pasů, ten je rádio, kterým je dvojrozměrný ladění a uprostřed vidíme hlavního robota, který ovládá celé to město. Tady kromě toho industriálního vlivu je třeba tady dole je taková věžička, která připomíná nějakou barokní věž, nějaký kostel barokní, tak se taky který nás bavili, že to není jenom inspirace nějakýma starýma fabrikama. Tohle to už je obrát, jak to Mechanarium vznikalo, nějaký první nástřel jednoho z levelů, jak vypadíme vločky, tak takovýhle design, který někomu používám, jenom pro zajímavost, prostě samozřejmě věc. Ale protože je nás málo, tak si to nějak vyznám. No už je vlastně lepší takový PSD, prostě dokument výsledky ve vrstvách, naznačení, co všechno se v každém levelu nájde. Tomu ještě dělat takový text, který je podrobný, kde je to všechno vysvětlený a tím způsobem komunikuju s těma spolupracemi. Tohle je Ára Latman ve svým ateliéru, tak takhle pracoval na Mechanariu. Modrákem je to, že je skvělý testýř a malíř, tak dělá i poslední sochy, takový gargroství, myslím, že on by se tady na tohle tématu taky hodil, ty prezentace věci. A to je celý náš tým současný, to jsem já, Pozorovala, Tomáš Bořák a za ním Tomáš Bořák. Klubou dal jsem plešatý Václav Bejl, kterou jsem do Photoshopu přilepil Járu Pachy,